Tak, zdravím vás všechny. Mám tady 159 a klasický problém cvakajících dveří nebo cvakajícího vymezovače. Tak takhle přesně to zní, když je vymezovač špatný. Pak tady mám ještě druhou alfu a vzal jsem si z ní pant a vyzkoušel jsem si ho opravit. Je to teda, mám jí tady na díly. Teď vám dám poslechnout. Jo, taky přesně byl v prdeli. Byl špatný, tak jsem si ho vyndal, zkusil jsem ho opravit. A opravdu to jde. A já vám hned ukážu jak. Samozřejmě nevím, na jak dlouho ta oprava je, nebo jak dlouho to vydrží. Ale rozhodně doporučuji si s tím pohrát. Je to otázka chviličky, 4 hodinky, možná i s vyndáním. A fakt to za to stojí, no. Tak. Tady máme pant, co jsme vyndali z Alfy. Podívám, jak vypadá. Byl teda celý zakydaný nějakou jakousi bílou vazelínovou spray. Takže to byla nádhera samozřejmě. Teď si ukážeme, co na tom odchází, nebo co dělá ten bordel. A jak to v uvozovkách opravit, samozřejmě to není oprava. Je to takový jenom jako oprava. Tak si to upnem do svěráku. Tak lehko to dotáhneme, sice jenom je to plast. Tak a tady to, tady ta destička kovová, by měla jít hezky vysunout takhle do strany. A pod tou destičkou je pružinka. Takže si dáme pozor, ať nám to nevystřelí oko, že jo, samozřejmě. Takže ideálně si vzít třeba takhle hadr. A tady je takový malinký zářez, tadyhle. Takže do toho se dá krásně, ideálně byl ještě slabší šroubovák, bohužel tady žádný nemám. Takže ho tam zapíchnem. Takhle to povysunem. Vidíte, destička už leze. Teď je fakt dobrý si přesto něco hodit, třeba ať přece jenom oči máme jenom jedny. A celou tu destičku takhle. Hezky. Tady tam nejde tak dobře, jak myšlete předtím. Tady už je vidět ta pružinka pod tím, tadyhle z těhletě. Takže tam hodím tu vytlačím. Tak pružinka už vyskočila, destička taky. Takže destička je takováhle, takže potom když se vrací, tak je v podstatě jedno, jak se tam dá. Tady ten Pantera mimochodem vypadá celkem jedle. Takový celkem špinavý, což tam ten původní, co jsem dělal, nebyl. No a tady je takováhle blbost, plastová. A samozřejmě, jak to jezdí, tak ona se obrousí. To samý, tady myslím, že to vnitřek je taky blastový, vypadá. A jak to tam jezdí, tak časem prostě se to odrhne. A vznikne mezi tím vůle v tom uložení. A to je ta blbost, co právě cvaká. Takže takhle je dobrý si to třeba očistit, když se v tom hrabu. Jen trošku. Samozřejmě já ten pant už mám jiný, takže se s tím nebudu tak to zabývat. No a, to, co je taková ta blbost, která tomu zabrání, je, světe div se, plechovka. Byla to pramen dokonce. Nebudem dělat reklamu, ale to byla to pramen. A normálně si ji takhle rozstřihnem. Upozorňuji neřezat flexou, protože tam se dělají potom takový otřepy, tady je to vidět nahoře. To by nám dělalo poseku, já to stříhám normálně nůžkama. Udělám si zhruba ve velikosti toho čepu. Možná trošku kratší. Si udělám takový pásek. Jo, takhle třeba. Samozřejmě to zkusíme tu dílku
vypadá, co udělal přesně, to jsem nechtěl a to nevadí. Si zhruba jakoby řekneme, kde to ustřihnout. Takhle. Teď jsem ztratil právě ten čep. Ale dobrý, mám ho. Tak. A celý zázrak je v tom, to byl moc dlouhý trošku bych řekl. Celý zázrak je v tom, to tam takhle omotat. Zjistil jsem teda, že to většinou nejde omotat, že se to musí vrazit do toho lůžka. A, ale upozorňuji, je dobrý to všechno namazat pořádně, přece jenom budeme počítat s tím, že už se to rozdělávat nebude. A je to pohyblivá část. To jakože tam bude víc vazeliny vůbec nevadí. Prostě ta přebytečná vyleze, nebo se namaže dole ta osvička, co tady chodí. Takže si vezmeme ten pásek, to strčíme. Přece jenom to, je to plech, jo, tak pozor, ať se neříznete. To strčíme. Pozorňuji, že tady je většinou docela blbě zpátky. Když jsem to dělal u toho prvního pantu, tak ta jedna strana jde dobře, ta druhá strana už jde potom hůř. Tak. A už to mám, ku podivu to šlo i docela dobře, akorát nejsem jistý, jestli to bude dobře chodit. Snad jo, uvidíme. Vypadá, že ta vůle nebyla až taková, ale budem si myslet, že to bude dobrý. Každopádně to brzo uvidíme, až to tam dáme zpátky do toho auta. Vůbec se nebojte namazat, to se všechno nejhorším se to otře. A teďka nastává ten okamžik, který je dost na prd. A to je, že tu pružinku musíme zatlačit. Ideálně, když máte trochu větší šroubovák, který má jakoby to skosení, takže se dovnitř vejde a potom tady v tom, jak je to širší, že se zasekne. Já bohužel mám takovej, že přesně se do toho vejde, takže to je dost na prd. Ale většinou u té první stěny to jde ještě, no teď to právě nejde. Každopádně celý fígl je v tom, to tam prostě nasadit zpátky. To znamená zatlačit pružinku. A ze strany tam prostě takhle zašoupnout tuhle tu destičku. Když se vám to povede, tak jste vyhráli samozřejmě. Tady si stopnu to video, protože já se tady budu chvilku nervovat. A pak to samý samozřejmě uděláme na druhé straně. A když to uděláme, tak už by to mělo být dobrý. Nebo aspoň u mě to tak bylo. Takže teď zkouším druhý pant. A jestli bude dobrý, tak já mu to můžu jenom vřele doporučit. Říkám samozřejmě, nevím, jak to dlouho vydrží. Ideální varianta by bylo, že je ten žlutý čep, co tam je strčený. Takže by vám někdo vyrobil buď 3D, na 3D tiskárně třeba větší malinko a upravili jste ho, aby tam pasoval. A nebo třeba udělat ho hliníkový nebo nějaký, ale prostě udělat ho větší, ale s tím já se jako neodlám zabývat. Zkusil jsem to vyřešit takhle, zatím je to dobrý, tak uvidíme, jak to dlouho vydrží. Tak, pant už jsem vrátil zpátky. Teď vám ukážu, jak to vypadá. Zní to normálně, žádný cvakání, nic. Plně si uvědomuji, že teďka se ukáže banda lidí, co budou mít nějaký námitky proti tomu. Já si uvědomuji, že nejlepší je samozřejmě koupit nový pant. Ale jsem takový člověk, který si se všechno hraje, zkouší. Takže zkuste to, uvidíte, buď budete spokojený, jestli se vám to nelíbí, tak to nedělejte. To je každýho věc. Ale já jsem konečně rád, že to tak hnusně necvaká a je to fakt super. Tak zdar.